Do Frenštátu se sjelo 33 mladých barmanů z 15 středních škol, aby v rámci juniorské soutěže bojovali o pohár náměstka hejtmana Moravskoslezského kraje. Soutěžící přijeli ze severní Moravy, ale také ze Slovenska nebo Francie. Obor hotelnictví tady dosadil dvě žákyně, ale konkurence je veliká, takže myslím si, že už samotná účast tady v takovéto soutěži je veliká příprava pro naše žáky. Úkolem soutěžících bylo připravit 3 míchané drinky maximálně ze 7 surovin, a to v 5minutovém časovém limitu. Nad soutěží dohlíželi profesionálové z České barmanské asociace. Chystala jsem se vlastně ve škole, jsem se připravovala. Mám fancy drink, který se jmenuje Frňousek. Je tam vlastně hlavní složka Fernet, čtok hruška, a druhá báze je Kejrum. Může barman ochutnávat? No, jako na soutěži už ne. Jinak při přípravě, jo. Za svůj výkon v mezinárodní konkurenci nakonec Markéta Grimová získala bronzovou medaili. Koktejl z vůní hrušky připravovala i další studentka frenštátské školy. Z hruškového likéru, z kodetu, fernet hruška, bílý rum, hruškový syrup a doleva se to perlivou minerální vodou. Jaký musí být správný barman? Musí být hlavně sebevědomý v tom, co dělá, musí být usměvavý, musí se líbit ostatním a nesmí být na ně vidět ta nervozita, kterou má. Celodenní program přišli sledovat i studenti místních středních a základních škol. V minulých letech probíhala tato soutěž v Novém Jičíně. Letos poprvé změřili mladí barmani své síly v nově opravených prostorech Frenštátského domu kultury.